15. ledna skutečně mám narozeniny a necítím, že jsem stále moudřejší. Je to furt stejný. Od určitého věku už se člověk nezdokonaluje. Předevčírem jsem se zamyslel nad výchovou a zjistil jsem, že to je furt stejně špatně, ale zároveň výchova je, myslím, takový malý umělecký dílo, že cokoliv člověk vytváří, co má s uměním společného, tak je napadnutelný už od začátku jakoukoliv kritickou poznámkou, to znamená podobně to i s výchovou. Když člověk něco začne dělat, tak vlastně začíná jenom s chybama. Takže umělecký dílo i výchova je plná chyb.